luxusní pařížskou ulici s Letnou spojuje krásný Čechův most. Jedná se o jediný takto rozměrný zdobený most nejen v Praze, ale v celém Česku. A to není jediný jeho unikát. Z dodnes dochovaných silničních mostů je třetí nejstarší. Vznikl v návaznosti na asanaci Žirovského města jako součást velkého dopravního řešení z Mustku přes Staroměstské náměstí, Pařížskou ulici a dále průkopem Letenskou plání až k Pražskému hradu. Tomu odpovídá i velkolepá výzdoba mostu. Návrhy na průkop Letenskou plání byly po propočítání nákladů zamítnuty a dále se počítalo jen s levnějším tunelem, který měl vést k plánovaným sídlištím na Letné. Ovšem, poté přišla válka a všechny tyto majestátní plány zhatila a dodnes je jejich jedinou připomínkou právě Čechův most. Jeho samotná stavba probíhala od roku 1905 do roku 1908 podle návrhu architekta Jana Kouly. Pilíře jsou železobetonové s kamenným obložením a jejich stavba byla slavnostně dokončena položením závěrného kamene samotným císařem Františkem Josefem I. Dodnes se jedná o jediný ocelový obloukový most v Praze. Další unikát je jeho délka, protože je to nejkratší pražský vltavský most. No a když už jsme u těch unikátů, tak musím zmínit výzdobu tohoto mostu. Na žádném jiném pražském silničním mostě nenaleznete takové sochy, jako jsou právě zde. Konkrétně zde máme 4 bronzové sochy Viktorií, které se nacházejí na majestátních stožárech na koncích mostu. Pod nimi jsou zasklené lucerny, do kterých byl dříve přiveden svítí plyn. Na západní straně mostu máme další ženské sochy, a to konkrétně světlonožky. Do jejich pochodní také dříve vedl svítí plyn. A aby světla nebylo málo, tak linie mostních oblouků jsou dodnes osvětleny téměř 200 žárovkami, a to po obou stranách. Na východní straně nám most zdobí sochy hyder. Nemyslím tím motorový vůz řady 854, nýbrž sedmihlavé mýtické nestvůry, zde chránící znak Prahy. Dále si můžeme všimnout i krásně zdobeného zábradlí, což je další unikát. Na něm jsou jisté desky s lidskými hlavami a nápisem Praga caput regni, což latinsky znamená Praha, hlava království. Další výzdoba je na paticích lamp, kde můžeme vidět třeba bedaní hlavy, postavy vorařů nebo nosiče vody. Na most nám také navazují schody na Letenskou pláň. Při jejich výstavbě a celkových úpravách okolí musela být přesunuta kaple svaté Máří Magdaleny přibližně o 30 metrů z tohoto místa do dnešní polohy. Dále v roce 1974 proběhla generální oprava mostu, v rámci které byl vybudován podjezd pod severní stranou. Vzhledem k tomu, že je Vltava v těchto místech úzká a má prudký tok, jsou pilíře ploché a jenom v počtu dvou. Na mostě je ve směru na Letnou 2% stoupání. Ve stejném směru také vzrůstá rozpětí oblouků, díky čemuž je každé z 24 klenbovaných žeber unikátní. Dnes je most využíván jako spojnice nábřeží Edvarda Beneše s Dvořákovým nábřežím. A právě na Dvořákově nábřeží najdeme i náplavku s restaurací a veřejným WC, které jsou součástí mostu. Celkově zde prostor působí příjemně. To se ovšem nedá říct o druhé straně mostu. Zde náplavka bohužel chybí a v jejich místech vede mimoúrovňový podjezd křižovatky a parkoviště pro autobusy. I když je zde už nějakou dobu vybudováno jakési pontonové přístaviště, stále to není ono. Přijde mi zde poměrně velký rozdíl mezi oběma stranami mostu. Možná způsobený tím, že v době výstavby a vlastně i dodnes je velký rozdíl, co se týče vzhledu mezi centrem města a Letnou. No jen si porovnejte Pařížskou ulici a metronom na Letné. Zatímco jižní část mostu a jeho okolí je slušně udržována, ta severní je zanedbaná, špinavá a chodecky nepřívětivá. Jak můžete vidět například podjezdu? Špína, zničené vedení kabelů, nefunkční lampy, odkryté potrubí, nám dobře známe krápníky a také vandalismus. Tak a když už jsme u vandalismu, tak ani na tomto krásném zábradlí nás vandalové neušetřili otravných zámečků, kterými most jenom ničí. Jinak most samotný označila TSK stupněm 5 ze 7, což znamená špatný stav ovlivňující zatížitelnost, ale bez nutnosti větších oprav. Mostu by ale prospěla především nějaká renovace nebo úprava té ošklivé severní strany. Z dopravního hlediska most není nijak moc zatížen, protože většinu dopravy stáhnou kapacitnější mosty v okolí. O to víc bývá i díky své výzdobě zatížen turisty. To ale není nic špatného. Na mostě také jezdí tramvaje, které staví na zastávce Čechův most. Tato zastávka je podle mého názoru jedna z nejnebezpečnějších a nejhorších tramvajových zastávek v Praze. Nachází se totiž bezprostředně před křižovatkou. Auta čekající na zelenou a v Praze již tradičně ignorující žlutou klikatici překáží cestujícím v nástupu a výstupu, čím vzniká nebezpečná situace. Špatně je řešena zastávka i v tomto směru.
Kdy naopak auta, která pouští cestující do a z tramvaje, zůstanou stát v křižovatce a blokují ji. Naštěstí se dle mých informací mají obě dvě tyto zastávky v brzké době předělávat na moderní typy. No a shrňme si to. Čechův most je dle mého názoru nejhezčí a nejlépe zdobený most v Praze. To se ovšem týká jenom jeho jižní části. V té severní nám to bohužel doskazí podjezd, letenské schody a celkově takové nějaké okolí. No ale i přesto si zaslouží krásné hodnocení 85%.